tenhle pak bude v rohu červeném za Iron Fighters Georgi Fibich. Nejprve modrý roh, 36 let, 185 cm, 96 kg. Kakutogi Academy a Lana Gym pod trenérem Viktorem Petrlíkem má na svém kontě 25 zápasů, 18 vítězství, z toho 5 KO, pouze 7 porážek. Je to vícemistr světa v Kyokushinkai karate a jediný mistr Japonska v Kyokushinkai karate v modrém rohu. Červeném rohu, 30 let, 185 cm a 100 kg na váze, Iron Fighters pod trenérem Aloisem Škeříkem, 20 zápasů, 16 vítězství, z toho 8 KO a pouze 4 porážky. Mistr České republiky podle pravidel K1, v červeném rohu, Georgi Tančící Rus Fibich.
to dobrý. Kaučí zaut. Nádherný zápas, pozbuďte mu borce do druhého kola. Zaut.
jsem říkal, je to nádherný zápas, pozbuďte tomu borce do posledního, třetího kola. Posuneme dál ještě o další level výše v posledních třech zápasech. Yeah.